Podzim mám ráda hned z několika důvodů. Protože si můžete vzít knížku, k tomu teplý čaj a v klidu si počkat na příjemnou návštěvu. Michal Malátný je zpěvák, herec v divadle Semafor a hlavně je dlouhá léta frontmanem skupiny Činasky, teď už tedy v nové sestavě. Občas jej můžete slyšet i coby swingového zpěváka, ale hlavně je to vášnivý čtenář. Jaká kniha je pro jeho život zásadní? Dozvíte se ve Čtení tě mění. Naši měli doma velkou knihovnu a máj a prostě jakmile jsem jako pobral trošku rozum, tak mě začaly vytahovat knížky a říkali, tohle si přečtě. Takže začal jsem Remarkem, celýho Remarka jsem přečet někde ve 14. A vždycky mě to strašně bavilo a básničky mě bavily. Mě prostě od té doby, co jsem se naučil číst, tak od první chvíle mě bavily básničky. To se ti asi hodilo, ne? No to jako hodilo, jo. Když prostě v první třídě paní učitelka říkala, a děti, kdo pak z vás rád recituje? Tak já jsem se přihlásil. A pak jsem jako vlastně povinně chodil na všechny ty soutěže. Recitační, jako už věděli, jo, to dělá Michal, jasně. Takže se jako... Podepsal jsi s Ortel. Ortel, no, s jednou holčičkou jsme spolu chodili, jo. A takže jako takhle, no, jako... Mám, jako vždycky jsem čet hodně a vždycky jsem to měl rád. A byl jsem jako takový ten knihomol, jako spíš než... Prostě fotbal, tak jsem radši čet knížky. No. Vidíš, a to bych tě šacovala, že teda budeš spíš ten fotbalista, no. Co se sem tam tu knížku vezme do ruky. Ne, úplně obráceně to bylo. Když mám někdy jako čas, tak já jsem schopný přečíst jako knížku jako za den. Jako. Když mě to chytí, tak čtu, dokud není konec a třeba prostě celou noc. Jako. Tak to máme stejně. Teďka, jak mám malý děti, tak jako je to trošku těžší. Jo. Ale knížky si furt kupuju. Je to moje nejoblíbenější činnost, jako jít do knihkupectví nebo do antikvariátu a tam prostě hrabat a hrabat. Aha. Vždycky si nějakou knížku odnesu. A mám právě doma na pianu takovou řadu, to, co mám před sebou, že si přečtu. Jo. Když přijde čas. A ta řada už to je tak dlouhá, už to začíná být jako dvojitá řada. Která knížka tě teda změnila nebo ovlivnila nějak život? Která, byla která knížka mi změnila život? Tak to vím úplně přesně. No. No, je to Nesmrtelnost od Milana Kundery. No. A já jsem přesně si ke Kunderovi dostal až pozdě. Já jsem si to přečet prostě až někde, jako když mi bylo 30 a víc. Vlastně vůbec jsem se k němu do té doby nedostal. A když jsem si přečet Nesmrtelnost, tak opravdu jsem měl pocit. Říkám, škoda. Škoda, že tuhle knihu jsem si nepřečet jako už dřív dávno. Měl jsem pocit, že bych byl jiný člověk. Fakt? To mě žádná kniha tak nezasáhla. A že by mi takhle jako změnila prostě jako nějaký vnímání světa, nebo... Hele, já nevím, v čem to jeho kouzlo je, ale on píše tak, že já prostě jsem z něj úplně vyřízen. Já to mám stejně, to je můj největší miláček teda, a pak ještě Haruki Murakami. Takže to jsou takový ti, co... Takže, ale já ti řeknu vtipnou historiku, no. Já jsem z toho byl tak jako omámený, že... že jsem to samozřejmě nejdřív jako nadspal všem v kapele, že jo, jsem říkal, ty četli jste, vole, Nesmrtelnost od Kundery, to si musíte přečíst. A... Tak jsem jako, já jako nevěřím v Boha, no. Ale říkal jsem si, v tomhle světě, když prostě kde kdo si může založit svůj církev, tak proč bych nemohl já, bezvěrec, no. A založili jsme s pianistou Karlem Heřmanem církev Světci Milanovi. Jo? Tam se můžeme přihlásit. No počkej, to je dost jako těžký se tam dostat, jo. To není jako jen tak, ale... Jaké jsou podmínky? Počkej. No a prostě sepsali jsme si desatero, nebo v našem případě myslím, že to bylo 11. Milany a Tom, to zní, je to prostě první přikázání. Jo. A když jsme měli bohoslužby, tak jsme si podávali pod jazyk prostě nastříhaný kousky z Nesmrtelnosti. A to samozřejmě byla legrace, jo. To bylo jako vtip a bezvadně se na to jako prostě balili holky třeba, protože když mají, jako vždycky jsme, měli jsme takový tajemství, bylo mezi námi jako hrozný tajemství. A ta církev je taková jako polo, jako legální a jako není jednoduchý se do ní dostat. A vždycky to jako byla strašná, to zaujme, že jo? Strašná legrace. Takže no vidíš, že to zaujalo i mě, jo? Takže jsem chtěla do církve taky, aniž bych hele, měla. Ale my už jsme, jako Karel už s námi nehraje dlouho, no, takže už jako jsme žádný sabat dlouho neměli. Ale prostě Milan Kundera opravdu jako strašně mě nějak jako
ovlivnil. Ovlivnil až tak, že jsem založil církev.